hladí se té, v níž vzduch s vodou se mísí. Tak stane se za časů bouře velké, kdy moře bude šeptat z hlubin její jméno a probudí sílu, jež 100 let čeká na svou paní. Přijde čas, kdy moře bude zpívat i kvílet. Staniš se! Ahoj, já jsem Marta a jsem autorkou knihy Galatea. Vydání knihy pro mě znamená splnění jednoho velkého snu. Je to fantasy příběh plný emocí o legendách a morských bytostech. A aby se tohle všechno mohlo splnit, moc vás žádám o vaši podporu. Ahoj, já jsem Lucka a jsem podvodní fotografka. Před 5 rokem mě oslovila Marta, zda bych jí nevěnovala fotku do její připravované knížky. Poté, co jsem si přečetla rukopis, tak jsem byla tak pohlcená tím příběhem, že jsem se rozhodla, že společně s ní do toho projektu půjdu a že tuhle tu knížku opravdu chci ilustrovat. Tahle kniha je pro mě unik z reality. Při čtení se ponoříte do tajemného magického podmořského světa. Ahojky, já jsem Pavlína a starám se, abyste se všichni dozvěděli o téhleté krásné knížce. Budeme moc rádi, když nás podpoříte. Podpořte nás, protože tuhle knihu musíte mít!